Čilmo? Kolikátý máme? Ukaž mi to pořádně. Ukaž mi to pořádně. Dobře. 6. jo? A co pijem? Portugal. Co pijem? Portugal, malina a borůvka. A co? Já nejdu za něčurem a já jdu za Barčurem. No a co já to? Ale tak jako, že vlastně, když se tam stavíme, tak se tam můžeme... Čelma. Ale za mnou taky lidi chodí do práce, taky lidi chodí do práce, tak se Čelma. Když dělá někdo sevírku, tak... No. 6. jo? Jo. Vypadáš, no. Natoč mě ještě. 6. lehký lok. Co to mělo být? No, Portugal. Borůvky a malina. A to necítím ani jedno. Ani tam nechutnám ani jedno. Dobrý. Nech to tam malina, jak tam cítí. Jo, říká Peťa. A chce malina. Číbí to, dobrý, v pořádku. Stačí. Tam se nereagujete.